Ahoj, vítejte na fdrive.cz a vítejte u dalšího testu elektrické motorky. Jak vidíte podle prostředí za mnou, dneska nepůjde o test žádný silniční bestie, ale o test pořádný plnokrevní krosky od společnosti Saron. Jestli nás sledujete už díl, tak víte, že od společnosti Saron už jsem měl půjčený model Light B, což je podle mě perfektně zaplněné místo na trhu mezi velkýma crossovýma motorkama a třeba elektrokolama. Koukněte se na test, je to perfektní stroj. Tak se mi konečně dostala do ruky tady ta její velká ségra, která se jmenuje Storm B. Na trh se dostala teprve přednedávnem. A je to snad vůbec první motorka, u který jsem si přečetl celý uživatelský manuál, protože kolik má softwarových nastavení a stupňů rekuperace a různých nastavení akcelerátorů, tak mi z toho šla hlava kolem a opravdu jsem si to musel přečíst. A hodně ji budu stavět v tomhle testu vedle elektrický KTMky, kterou jsem taky testoval a pro kterou je to jako velký konkurent. Takže jdeme na to! Pro uvedení Storm B do pohybu je nutné zapnout zapalování, zvednout stojánek, zapnout aktivační tlačítko a ještě zmáčknout tlačítko Ready. Rozsvítí se pak zelená kontrolka a můžete jet. Zdá se to zbytečně složité, ale bezpečnostních prvků před uvedením elektrické motorky do chodu je lepší mít víc než míň. Důvodů je hned několik. Název Storm B se hodí, protože když vezmete za plyn, tak se ozve zvuk, jako když kopnete do vosího hnízda a motorka vystřelí kupředu. Okamžitou akceleraci si zamilujete. I když je maximální rychlost psaná 110 km v hodině, tak je možné se vyšplhat docela pohodlně i trošku přes, ale jde pouze o zobrazení na displeji, takže realita může být jinde. Storm B je vůbec první motorka, u které jsem se setkal s rekuperací napojenou na brzdovou páčku v 6 úrovních. Funguje to opravdu krásně. Navíc nejvíc je to cítit, když jedu s maximální rekuperací přes motor a na brzdách ji mám úplně vypnutou. Jakmile jen maličko zatáhnu za brzdu, tak se rekuperace motorem vypne a brzdí se jen přes brzdy a rozdíl v přechodech brzdního účinku je velice znatelný. Potenciometr elektrického plynu je v určitých polohách maličko náladový a udržet si stálou rychlost, když máte zapnutou rekuperaci, je celkem křečovitý. Ale jinak je při rozjezdech plynulý. Storm B je enduro se vším všudy a rozměry i hmotnost jsou podobné jako u spalovací krosky. Na silnici je na pláštích do každého terénu motorka poslušná a hravá, ale po silnici budete s tímhle strojem jezdit zřídka kdy. Za to v terénu a na dráze je Storm B jako doma. Ze začátku jsem se zaměřil na porovnávání se všemi elektronickými nastaveními a porovnával jednotlivé stupně všech funkcí, až jsem si pro sebe našel optimální jak pro jízdu na silnici, tak v terénu. Na silnici jsem upřednostňoval režim Rain bez rekuperace a v terénu sportovní režim s rekuperací na druhý stupeň, citlivost plynu také na druhý úrovni, kontrolu trakce na trojku kvůli hladkým plášťům, ale na tlačítko ASR jsem si nastavil, že při podržení se kontrola trakce vypne úplně. Polní a lesní cesty jsou na Storm B opravdu za odměnu. I když sedete z cesty, tak není terén nebo výjezd, ve kterém by si neporadila. Proto věřím, že by byla nejen kvůli své tichosti ideálním strojem pro některého myslivce nebo správce objektu s členitým nebo těžko prostupným terénem. Na trati je motorka předvídatelná a tlumiče vyžehlí každou nerovnost i v základním nastavení. Se silniční specifikací na hladkých pláštích je to celkem náročný, ale neodpustil jsem si to. Bohužel nejsem žádný závodní jezdec a na trati se jen tak vozím, takže nedokážu všechen její potenciál využít. Ale moc mě to mrzí, že to neumím, protože Storm B by chtěla lítat určitě vysoko a daleko. Co určitě doporučuji před příjezdem na trať, je zkontrolovat si, že máte vypnutý senzor pádů. A případně víte, jak se vypíná. Já si to zjistil až později a Storm B se při každém dopadu vypl a já musel zastavit a znova vypnout a zapnout zapalování. Při stálé zátěži se motor nepřehřívá a neubírá na výkonu, ale při poklesnutí kapacity baterie na 4% se stáhne výkon a maximální rychlost je pouhých 30 km/h. Jakmile se dostanete na 0%, výrobce nenechal prostor pro žádné natahování a motorka prostě přestane jet.
Vzduchem chlazený elektromotor má špičkový výkon 22,5 kW a 520 Nm, se kterými je zrychlení z 0 na 80 otázkou 3,6 vteřiny. Maximální rychlost je elektronicky omezena na 110 km v hodině. Lithium-iontová baterie má kapacitu 5,7 kWh a váží 30 kg. K motocyklu dodávaná nabíječka ji nabije za 4 hodiny. Udávaný dojezd výrobcem je 120 km, to ovšem platí pouze pokud pojedete rychlostí 50 km v hodině. Reálně jsem se s motocyklem na plný výkon dostal něco málo přes 40 km, ale na trati je to hodina, hodina a půl, což bohatě stačí. Řídící jednotka, která je také vzduchem chlazená a zpracovává opravdu mnoho dat z několika senzorů, reaguje na zatížení sestavy, vyhodnocuje teploty plus další veličiny a v každém okamžiku upravuje dostupný výkon. Odpovídá stupni ochrany IP67, to znamená téměř nejvyšší stupeň ochrany značící úplnou ochranu proti prachu a ochranu proti ponoření do 1 metru na 30 minut. Ale jezdit po zrcátka utopený v potoku bych vám úplně neradil, i když jsem na internetu taková videa zahlédl. Dokonce jsem viděl jedno, kde byl motocykl utopený 30 minut, než se podařilo ho přivázat na lano a vytáhnout. Světe div se, po vytažení fungoval bez jakýchkoliv známek poškození. Při tlakovém mytí se ale vždy vyvarujte přímému oplachování kontaktů. Storm B je bezesporu motorka s nejširším nastavením, na které jsem kdy jel. Základní režimy jsou tři. Eco s maximální rychlostí 70 km v hodině, Rain s vypnutou rekuperací, takže motorka jen plachtí a kontrolou trakce na maximum, a Sport. Pak je tu ještě zpátečka, kterou je vždy lepší než nemít, a tlačítko Turbo, jež vám na 10 vteřin zpřístupní maximální výkon motoru. To mi sice indikovalo na obrazovce, že funguje, ale na výkonu jsem nepoznal rozdíl. Snad mi někdo objasní, jak to funguje, protože nápad se mi velice líbí. Další nastavení elektrických funkcí je nutno provádět v deaktivovaném režimu a při sklopeném stojánku. Za jízdy se dají měnit pouze tyto základní jízdní režimy a případně kontrola trakce, když to tak máte nastavené. Dále je tu velice chytře řešena kontrola trakce, jež výrobce označil zkratkou ASR a přiřadil jí vlastní páčku na ukazováčku levé ruky. A jestliže se ptáte, proč má kontrola trakce vlastní páčku, tak je to z toho důvodu, že je dostupná ve třech úrovních a vy si můžete zapnout kontrolu trakce na maximum, ale při stisknutí se po dobu držení tlačítka úplně vypne. Rozšířená funkce ovládání brzdových senzorů umožňuje motoru, aby zůstal při stlačení brzdové páčky buď zapnutý nebo vypnutý, když taháte za akcelerátor. Senzor náklonu a pádu je další užitečnou funkcí. Je buď zapnutý, anebo vypnutý. Další funkce mění intenzitu citlivosti plynu a vektorování točivého momentu, případně jinak prodlevu na plynu. Tato funkce má tři úrovně a opět ji musím pochválit. U elektrických motorek a především krosek, kdy je potřeba zařídit chystát, se mi stává, že si cukám za plyn ve stoje při přejíždění nerovností a rozhazuje mi to rovnováhu. Proto je řešením dávat si vyšší řídítka, popřípadě přijít s takto chytrým řešením. A jako poslední bych uvedl funkci nastavování převodového poměru od 0,7 do 1,5. To využijete při změnách velikostí kol, typu pneumatik a velikosti rozet. I když to zní složitě a je toho hodně, tak díky ovládání pouze dvěma tlačítky je přepínání jednotlivých nastavení velice snadné a jen si to chce zapamatovat jednotlivé zkratky a jejich význam. To ovšem nebude problém, když budete na motorce pořád. Navíc si myslím, že poté, co naleznete optimální naladění pro vaše potřeby, už nebudete potřebovat do nastavení dál šťourat. Díky těmto všem nastavením je možné vytvořit z jedné motorky téměř několik desítek jiných s rozdílnými vlastnostmi. A to ze Stormy dělá jeden z nejvariabilnějších strojů vůbec a těžko se najde někdo, komu by neseděl. Do technického průkazu se Storm B zapisuje jako 10 kW. To znamená, že na ní postačí řidičák skupiny A1 nebo B. Z velkosériových a stále vyráběných elektrických motocyklů je pro Storm B v současné době jediným konkurentem KTM EXC. Potažmo ještě Zero FX, ale to je spíš kategorie sama pro sebe. KTM od představení jejich prvního elektrobajku z roku 2014 neudělalo žádné přílišné změny a v současné době je jejich EXC už poněkud zastaralé a ani náznakem nenabízí tolik elektrických nastavení jako Saron. Přesto si pořád drží vysokou prodejní cenu okolo 300 000 Kč, zatímco Storm B se prodává okolo 260 000 Kč.
Když se podíváme na ostatní parametry, jako je výkon, tak u KTM máme pouze 18 kW oproti 22,5 kW u Stormu. Kapacita baterie u KTM je 3,9 kWh, zatímco 5,7 u Stormbí. A velký rozdíl je také v maximální rychlosti, kdy KTM nabízí pouze 80 km/h a Saron 110 km/h. KTM naopak dominuje v rychlonabíjení, které zabere pouhých 30 minut na 80% a také je o 25 kg lehčí. Za mě ale určitě vítězí Saron, i kvůli dostupnosti náhradních dílů a jejich nižší ceně než u KTM. Ale posuďte sami. Dalším konkurentem by byla jednoznačně Alta Redshift, kdyby ještě nezanikla. Motocykly Saron i přes svou nedlouhou historii nastoupily na trh se špičkovými a promyšlenými stroji za rozumnou cenu. Se svými modely Light B a Ultra B si dokonce vytvořili úplně vlastní kategorii, která je všelijak kopírovaná a nedivím se tomu. Komunita okolo jejich značky roste raketovým tempem a jejich stroje si pořizují i hollywoodské celebrity. Zahlédl jsem i nějaké koncepty silničních motorek, které chystají, a těším se, s čím přijdou příště. Zkrátka dobře se připravte, že o této značce ještě budeme slýchat. Za zapůjčení elektrické motorky Saron Storm B děkujeme obchodu unicooltech.cz, kde si ji můžete zakoupit.